pátek 23. září se v prostorech divadla Antonína Dvořáka v Příbrami konal již třetí ročník Dne divadla pro základní školy. Na náměstí v městečku Verona došlo ke střetu z nepřátelených rodů, Monteků a Capuletů. Holky, z který jste školy? S Kamí Karel Votovou. Obě dvě? Mhm. A líbily se vám dnešní představení a vůbec herecký výkony? Bylo to nádherný, bylo to krásný. A přišli byste i na další představení našeho gymnázia? Určitě, těšíme se, jestli ještě pojedem. Přesně tak, bylo to fakt hezký a určitě ráda zase přijedu. Tak moc děkujeme. O, jak máš krásné, velké uši, moc mi to s nimi sluší. A co ti to z nich za chloupky trčí? To je teď v modě, to teď prčí. Máme na to tu skýrku motýlu. Motýly říkáš? Pojď, tak se zavíru. A kde je teď vůbec Titánie? Ta se s oslí hlavou miluje. A co ten klub Aténský? Už zas letí na ženský? Není žádnou obavu, ruka už je ruka. Když se daří, tak se daří. To se mi hodá. Kluci, z který jste školy? Z Jana Komenského. Všichni? Jo. A jak se vám líbily dnešní představení a vůbec ty herecký výkony? Krásný. Krásný to bylo. A přišli byste znova, kdybychom měli takhle znova nějaký ten den divadla pro školy? Jo, přišli určitě. Jo. Tak moc vám děkujem.
Na které škole učíte? V Kamínku nad Vltavou. A líbily se vám dnešní představení a herecké výkony našich studentů? Velmi skvělé profesionální výkony. Moc děkujeme a přišli byste se znova podívat? Určitě, budu se těšit příští rok. Tak moc děkujeme. To se vám jenom takhle pořádně bouchal a bouchal, pak jsem to zbouchal. Takový zbouknutý vrata, to je ještě větší káro než zabouknutý, co mi teda věřte. Kdy mi zabouknat ty mezuláne, nebo já zboukám tebe, co si dám? To je teprve brána, nejdřív vrata, teď mám bouchat pána, kdo to kdy je viděl. Tak bude to chlape, on nechce bouchat. Na to rece známe. Nastavte duši, tak to říkám. Pomoc, kde jste kdo? Pomoc, můj pán se zvázil. Já? Už a už. To se povedlo. Co se to tu děje? Můj drahý přítel Petru. Co se děje, Grumio? Já mu dám vypověď. Mám na to zákonný právo. Posluňte sám, nařídil mi, abych ho zboukal. Dobrý pořádně. Jsem jeho sluhoval. Jo. Ale v tomhle já mu teda neposloužím. Já teda ne! Ať poukám pánu nebo vaši bránu, budu mi hodně říct jen ránu, co? Jenom tak pása! Věř mi, Hortensi, jo. Nařídím, aby se poukal na tvoje brata. A on ne, ale... Z který jsi přišla školy? Z Komenský v Blatný. A líbily se ti dnešní představení? No úplně nejvíc. A přišla bys si znova se podívat? Já klidně, já mám divadlo ráda. Moc děkujeme.